jenom jsem vás zkusil, protože Příbram je hodně zpěvný město. Přátelé, věc pro vás, protože jste dneska sem všichni přišli, tak si zasloužíte strašně moc pochválí do Raje! Vy musíte být všichni do jednoho tvrdý jako skála. Hard as rock!
No, protože vás už tady je hodně, hodně lidí od 3 hodin, tak takový stuhlý, pojďme dát v rozcvičovací svěky Špěvo za leprs. Pojďme, všichni ruce nahoru. Raz, dva, tři, čtyři. To tleská, tak ten v podstatě dává poctu. Vstává poctu, prvním ročníku se stroku. Přátelé, dáme si druhý song, album Back to Back. Tenhle song je speciálně pro všechny. Petry a Pavly! Je to speciální písně pro Sladkého. Petr, ahoj. No a samozřejmě tak to taky pro mě, protože dneska slavím taky online! Já se těším na vaše paže v závěru tohoto songu. Štofil!